Dobrovolným hasičům z Gutu slouží nové auto. Je určeno především k přepravě osob. Kapela Lake Malawi zakončila podzimní tour Surrounded by Light koncertem v Třinci. Zabrousíme do našeho archivu a podíváme se, jak se před 10 lety slavil v Třinci vstup do schengenského prostoru. Dobrý den, je tu Třinecký magazín s datem premiéry 12. ledna a já vás u něj srdečně vítám. Z nového osmimístného vozidla se mohou radovat dobrovolní hasiči v Gutech. Klíčky od nového vozu převzal velitel hasičů od starostky města symbolicky 11.1. v 11 hodin dopoledne. Předávám oficiálně tímto panu Saranovi klíčky od auta, ať se dobře staráte o toto auto a tak, abyste nám byli vždycky na pomoci, když to budeme potřebovat. Budeme se snažit, děkujeme. Na nákup vozidla pro SDH Guty v hodnotě přes 1 460 000 korun přispělo dotací ministerstvo vnitra. To poskytlo 450 000 a Moravskoslezský kraj, který přispěl 225 000. Město Třinec financovalo nákup vozidla částkou 762 000 korun. Samozřejmě, že se chceme chovat jako dobrý hospodář a obracíme každou korunku, ale to je dobrá investice. Každá investice, která slouží bezpečnosti, která pomůže složkám integrovaného záchranného systému, se vyplatí, protože nám jde o to, aby hasiči byli včas na místě zásahu a aby pomohli. A k tomu potřebují i patřičnou techniku a k tomu patří tady tohleto auto. Takže je to dobrá investice a my věříme, že zase to pomůže k tomu, aby pomohli, když je to třeba. Nový vůz, který má už náhon na všechna 4 kola, nahradil současný Volkswagen Transporter, který dobrovolným hasičům sloužil téměř 26 let. Jednak už to je auto z roku 1992, má to ujeto 200 000 a už tam vlastně vždycky nějaká porucha vznikala, nebylo to 100% technickém stavu. Toto auto přijde vlastně dobrovolné jednotce z Třince Oldřichovic, která je zařazena jako JPO 5. My jsme jako JPO 2, to znamená, že z dobu vyjezdu do 5 minut. U nás. Oni to mají 10 minut i více, ale nebo třeba nemusí dojet ani. Za loňský rok zaznamenala jednotka dobrovolných hasičů v Gutech 200 výjezdů. Spolu s profesionálními hasiči zdolávají řadu událostí, přičemž se nejedná jen o požáry, ale i o dopravní nehody, likvidace následků vichřice nebo úniky nebezpečných látek. Výjezd od výjezdu se liší, protože v první řadě vyjíždíme s tou cisternou naší tady, jo? A potom, když potřebujeme buď to střídat, nebo když je těch událostí více, jak byl třeba teďka ten vítr, jo, tak se dala druhá motorová pila do toho auta a jezdil jako na druhý zasah, jezdila posádka. Pro nás už to vlastně teďka je tak, že my potřebujeme kvalitní techniku na zasahy. To má základní vybavu, to znamená, že tam je jednak úplně jednoduché vyprošťovací zařízení, lékárnička, svítilny, vysílačku to má, hasicí přístroje pro základní zásah. V našem regionu jsou pouze 3 skupiny dobrovolných hasičů s označením JPO 2, a to v Třinci, Jablunkově a na Mostech u Jablunkova. Pro místní profesionální hasiče, kteří pokrývají území až ke slovenským hranicím, jsou nedocenitelným pomocníkem. V závěru roku 2017 získala nemocnice Třinec nové vybavení pro svá oddělení lékařské péče. Více se dozvíte v následujících minutách. Nemocnici Třinec se podařilo získat na nové vybavení dotaci o celkovém objemu 52 milionů korun. Aktuálně bylo z této částky již využito 41 milionů. V současné době je úspěšně realizován projekt Ministerstva pro místní rozvoj s názvem Modernizace o vybavení pro odbory návazné péče v nemocnici Třinec, který je spolufinancován z integrovaného regionálního operačního systému. Dneska dochází k návozu 60 postelí a zítra k 40 kusům postelí, nočních stolků a madrací, což je část celé dotace. Díky projektu se tak pacienti i zaměstnanci na všech odděleních Třinecké nemocnice mohou těšit z moderních elektronických polohovacích postelí. Stávající lůžka už nesplňovaly základní bezpečnostní požadavky v dnešní době, takže bylo třeba pořídit nové lůžka. Lůžka splňují základní požadavky týkající se bezpečnosti a komfortu pacientů a samozřejmě jsou důležité pro provoz i pro ošetřovatelský personál, kterým tyto nové lůžka usnadňují manipulaci s pacientem.
Kromě nových postelí bylo z dotace pořízeno nové přístrojové vybavení pro mnoho oddělení nemocnice. Oddělení jsou například ARO, rentgeny, interna, IMPčko, dětská jipka, novorozenecké oddělení, centrální operační sály, OOPčko, chirurgie, neurologie, rehabilitace, takže je to všeobecně po celé nemocnici. Nové vybavení směřovalo také na interní oddělení, kde získali hned několik nových prvků, které povedou ke zkvalitnění poskytované péče. Byly pořízeny přístroje tady na naší interní neurologickou jipku. Jedná se o lineární dávkovače, infuzní pumpy, které splňují moderní požadavky dnešní doby, a dále byl pořízen přístroj pro aktivní ohřev pacienta. Zejména poslední ze zmíněných přístrojů je pro neurologickou jip velmi zásadní. Přístroj pro ohřev pacienta je velice důležitý pro pacienty, kteří přicházejí podchlazení. Zabezpečuje rychlý ohřev pacienta, ale také snížení teploty u pacientu. Nového moderního inkubátoru se dočkalo také novorozenecké oddělení nemocnice. Vybavení za zbývajících 15% dotace bude do nemocnice umístěno během tohoto roku. Před 10 lety, přesně 21. prosince 2007, vstoupila Česká republika do schengenského prostoru volného pohybu osob a zboží. V předvečer tohoto dne se na řadě míst u státních hranic uskutečnila vzájemná setkání oslavující tuto událost. Stalo se tak i v Třinci, a to na hraničním přechodu v Horní Lištné, a my jsme tehdy o tom natočili reportáž. Dnes se k ní vracíme. Je čtvrtek 23 hodin večer. Desítky lidí se tady do Horní Lištné přišli podívat, jak zmizí hranice mezi Českou a Polskou republikou v té podobě, která existovala desítky let. Ona ju vypere, ona ju vyvalí, až půjdu k muzice, každý mě pochválí. Toto otevření je naprosto symbolické, protože ty vztahy jsou tak sousedské a tak přátelské, takže tady ty hranice stejně ani v dávné minulosti už dávno nebyly, takže dnes tady vyloženě, jak se říká po sumšansku, kamarádsky chceme přestřihnout pásku a chceme se trošku pobavit, vypít svařáku, dát si bigos, zahraje Javorovi, a když o půlnoci se zaspívá Gurova, myslím, že to přesně patří tady k tomuto regionu. Pro nás konkrétně to znamená opravdu ještě blížší kontakt s naší partnerskou obcí Golešovem. Rozhodně pro naše dvě partnerské obce je to vítaná záležitost. Od dzisiaj přestaną jako tako funkcjonować granice, z czego nie ukrywam, cieszymy się wszyscy. I my po polskiej stronie, i wy po czeskiej. I dobrze, że tak się stało. Jesteśmy w Unii Europejskiej. Obowiązuje traktat schengenský, i tak trzymać. Pěkně po gorolsku, tak se přišli Slezané rozloučit s hranicemi a dát se zase dohromady, jak tomu bývalo dříve. Češi přivezli muziku a svařák, Poláci skvělý polský bigos a všichni společně dobrou náladu. Symbolická stuha ještě před půlnocí dělí Polsko a Česko. Všichni nedočkavě očekávají první okamžiky pátku 21. prosince. Edita, ty běž kaž po česky se jde. To jest przeżycie wielki do nas. Byłem tu, jak było otwarcie tego przejścia, bo przecięcie stęgi było kawałek dalej tu, a dzisiaj już jest otwarte przejście, a było otwarcie tego budynku. A ja pamiętam, jak 50 lat temu tu były druty kolczaste na słupach, takie Y u góry, każdemu otwierali bramę osobno, a tam 300 metrów dalej były celnice i czesko, Straż graniczna, no policja graniczna. I tu była taka mała budka, kiedyś to był Hares, tu byli polscy pogranicznicy, a tam Czescy dali. No i tak się chodziło od jednych do drugich, no. A teraz to mamy wszystko wolne. Cieszymy się bardzo, no. Cieszymy się, super, naprawdę. Cieszymy się. No super, koniecznie mają ludzie rozum. Myślicie, że to ludziom pomoże?
No tak určitě jo. Kdo chce, ten tomu to pomůže, kdo nechce, to ne. No na to chyba čekali jsme dość długo. Mogli my do czasu austriackich podążyć, ale w czasach austriackich nie mieliśmy tej wolności, jak to sprawili, bo to była Austria. I w chwili obecnej czekaliśmy dość długo, choć co się będziemy czarować. To już było dawno, teraz to było trzeba je zalegalizować. I to do tego nastąpiło. No je to úžasné, je to úžasné, je to upřímné, je to přátelské, je to od srdce. Takže na zdraví. Děkujeme. Ještě jednou na dobré sousedské vztahy. Zdraví. Prosinec byl plný zajímavých kulturních akcí, a tak se ještě vrátíme v čase zpátky do loňského roku. Kapela Lake Malawi měla na podzim tour Surrounded by Light, které završila koncertem v Třinci. Jako místo svého závěrečného koncertu v rámci tour k novému albu si vybrali evangelický kostel. Vystoupení tak bylo díky prostorům spíše akustické. Jako předkapela se představila americká skupina Divine Attraction. Ta je tvořena členy, kteří žijí v České republice. A protože byl koncert těsně před Vánoci, zahráli kluci z Divine Attraction také koledy, které navodily pohodovou sváteční atmosféru. Závěrečný koncert v rámci tour Surrounded by Light byl neobyčejný nejen prostorem, ve kterém kapela hrála, a samotnému vystoupení požehnal také pastor. Kapela Lake Malawi odehrála během několika týdnů koncerty napříč Českou republikou, a to včetně dvou křtů nové desky. My jsme desku pokřtili v Brně a v Praze. V Brně to pokřtila jedna anglická kapela, kterou mám hodně rád, Banfi, přiletěli za náma z Londýna. A v Praze to pokřtil Leoš Mareš. Já jsem hlavně rád, že už jsme udělali tu desku a že už je deska venku, že ji poslouchají fanoušci doma a v autě. Takže hlavním smyslem toho turné bylo pokřtít novou desku. Myslím si, že ji přijali dobře, protože už na těch koncertech bylo vidět, že některé písničky, které předtím neznali, už si s náma zpívají. My jsme byli strašně rádi, že si zpívali ty písničky, které předtím jako znát nemohli jenom z těch koncertů, že bylo vidět, že to fakt naposlouchali. Že prostě se jim to CDčko líbí, kupovali si ho jakoby po koncertech, byli nadšení. Na koncertě zaznělo také pár písniček Charlie Strait, ale i písně, které autorské nebyly. Každopádně o dobrou atmosféru nouze nebyla. Třinecký koncert se lišil od těch předešlých v rámci tour Surrounded by Light. Doma navíc kapela neměla samotný koncert několik let. Protože je to závěr tour, tak to se trochu těším. Ne, že by ta tour nebyla jako pěkná, ale už je to trochu náročné. No a tím, že je to v kostele, já se přiznám, že jsem se trochu bál, kam můžu stoupnout, jestli se můžu najíst normálně, jako jestli nepokládám něco. Že jsme vlastně si říkali, že tady za Kristy máme schované jako nástroje, tak je to takový trošku jiný pocit. Tak si říkáme, jestli se něčím neproviníme, ale jinak ta atmosféra je tady krásná, vypadá to tady nádherně. Koncert je úplně jiný. A není to jenom tím, že je v Třinci, a není to jenom tím, že tady budu mít asi celou svoji rodinu. Je to tím, že to bude mnohem tiší, takové fakt vánoční,
A myslím si, že to bude krásné, protože ta akustika v kostele je víc taková, že může člověk pracovat s větší dynamikou a že tím, jak lidi sedí, tak fakt víc poslouchají, tak krásně poslouchají a to je pro muzikanta vždycky důležité. Proč Třinec zrovna v kostele, proč ne i jiná města? To je dobrá otázka, no asi proto, že Třinecký kostel nám vyšel vstříc a asi proto, že s charitou nikdy nejsi sám. Jsme se vlastně dohodli na tom, že si vezmeme jenom takovou minimální část vstupného pro nás, aby se pro nás pokryly nějaké honoráře a zbytek toho výtěžku jde právě na tu charitu Nikdy nejsi sám. No já jsem byla úplně zaskočena, dojata, protože to se nám často nestává, ale je to hrozně milé gesto a moc si toho vážíme. My v našem spolku se zaměřujeme na volnočasové aktivity pro děti a mládež s postižením. Osvědčily se nám teď pobyty, pobytové tábory, takže určitě podpoříme tyto tábory, protože je to úžasná věc, děti jsou spokojené, rodiče spokojení, takže určitě na toto půjdou peníze. V rámci koncertu si mohli návštěvníci prohlédnout expozici originálních fotografií, na kterých jsou členové spolku Nikdy nejsi sám. S paní Darinou Kužmovou jsme nafotili nádherné fotografie, takové dojemné, důstojné, krásné a bylo by škoda je neukázat. Tak jsme zorganizovali takovou malou výstavku, aby i posluchači koncertu se mohli pokochat. Návštěvníci koncertu se mohli nechat vyfotit ve fotobudce, kde na fotografii měli také znak kapely. A pokud se chtěli zájemci vyfotit přímo se členy kapely, stačilo si počkat na konec koncertu. A kdokoliv chtěl, mohl se vyfotit přímo s nimi a odnést si domů tak jedinečnou památku. Desítky světýlek rozzářily v sobotu 6. ledna odpoledne centrum Třince. Z náměstí TG Masaryka se vydal směrem na náměstí Svobody tradiční tříkrálový průvod v čele s Kašparem, Melicharem a Baltazarem, který završil vánoční období v našem městě. Mudrci z východu s početným doprovodem zakončili svou cestu v kulturním domě, kde se před živým Betlémem poklonili svaté rodině a předali vzácné dary – zlato, kadidlo a mirhu. Tříkrálový průvod, který uspořádala Charita Třinec společně s městem, zároveň připomněl, že v celém Česku je tradiční tříkrálová sbírka. Až do 14. ledna se lidé mohou v ulicích nebo u domovních dveří setkat s koledníky v kostýmech tříkrálů, kteří jim popřejí šťastný nový rok, zaspívají koledy a zároveň poprosí o finanční příspěvek na pomoc těm, kteří se ocitli v těžké životní situaci a jsou odkázáni na pomoc druhých. Třinecká huť otevře brány školákům a jejich rodičům. Každoročně zve žáky 9. tříd na prohlídku vybraných provozů. Budou se moci podívat například na vysoké pece, kyslíkovou konvertorovou ocelárnu, zařízení plynulého odlévání oceli, válcovnu drátu či loupací a zušlechťovací linku. Den otevřených dveří pro deváťáky se v Třineckých železárnách uskuteční ve čtvrtek 18. ledna. Zájemci se však musí předem přihlásit do pondělí 15. a to buď telefonicky na čísle 550 532 188 nebo prostřednictvím e-mailu dana.holubcova@trz.cz. Ze společenské části magazínu je to, přátelé, vše. Následuje sport a bystřický report. Tak prozatím na viděnou.